Dobrý den, vítejte na našem e-shopu fotonaporcelan.cz. Na našem e-shopu naleznete spoustu variant zhotovení porcelánových fotografií na pomník. Nyní vám ukáži, jak se dá rychle a jednoduše objednat. Nyní vyberete tvar a velikost, která vám nejvíce vyhovuje. Vybereme například Bohemia obdélní. Nyní v detailu naleznete podrobnosti. Vyberete barvu fotografie, kterou chcete zhotovit, to znamená, jestli má být fotografie barevná, černobílá nebo hnědá. Vybereme například barevnou. V případě, že chcete kolem fotografie dekoraci, to je tady ten proužek, máme na výběr zlatou linku, stříbrnou linku nebo bez dekorace. Nyní se vám ukázal obrázek, jak to bude vypadat. V případě, že máte fotografii pouze v papírové podobě, pokračujte vložením objednávky do košíku. V případě, že máte digitální fotografii, můžete fotografii nahrát přímo zde do systému. Kliknutím na žlutý proužek vyberete ve vašem počítači fotografii, dáte otevřít. Nyní se fotografie znázornila, to znamená, že se v pořádku nahrála. V případě, že tam bude více fotografií, rádi vám pomůžeme s výběrem té nejvhodnější a nejkvalitnější. Fotografie může být jak klasická dokladová, tak může být i nějaká pěkná fotografie, například z oslavy, kdy vám můžeme odstranit pozadí a vyčistit fotografii. Nyní dáte do košíku a dokončí objednávku. Zde máte přehled. Dáte pokračovat. Nyní vyberete způsob dopravy. Zvolíte způsob platby. V případě převodem vám bude zaslána zálohová faktura, jakmile bude produkt nachystán k odeslání. Prosím, neplaťte nic předem. Nyní dáte pokračovat. Vyplníte vaše údaje. A dáte odeslat. Nyní je vše už hotové. V případě jakýchkoliv nejasností vás budeme ihned kontaktovat.